Čus lidi, my vás vítáme u našeho prvního Hitmana a vrhneme se na to, takže jdeme na to. Trošku jsme hráli za kamerou. To jo. Víte, to tady úplně celý pofejkoval. Takže jsme to museli dělat znovu a ty borůvky ti nedám. Jo, to je borůvky nechci. To je? Ne, taky. Koukej, jak se to... Koukej, blhle. Mistička hoved. Jsi mrtvej, debíle? Tamhle do toho. Pojď to nechutat přes to. Nechutat přes to. Bečko. Jdeme domů. Běž. Teď X-ko. A bude to takových klasických 7 minut? Nebude. Bude. Jo? Ne. Jak to skrčuje? Bčko. A i podrž. Tak. Ačko mám podobně. To bylo spadnu. Teď to ne. Jo, A děláte tohle, tam, když se nepřevlíknete, tak vás poznají a potom vás můžou vzít. Či zvedni. Vedni se. Musíte se dát tohle a potom jdete, vyláčknete tlačítko normální a ono se skrčí jako do pusu a když běžíte, tak vás poznají. Fuck you, bitches. Yup, motherfucker, bitch, money. Čekaj, co hodný? Aha, to jsou. A nechoď přes kameru, říkám ti to. Pojď, co mám tady? Odfrolovat. To jo. Dementům to tady podrží. A já to dělám tak. No a ta hudba je nepříjemná. Buď to ale. Strej tam! Neřvi na mě! No. A buď to. Jo, ty nejsi na kameře. Ne, máš tam hlavu, tak běž trošku dál. No, dobrý, jdeme do pěky tam. A jsme jinak na Pejťovou kanálu. Už nemají kanál, takže to nás stačí. Já mám kanál. Jo, ale on se jmenuje K68. A nikam to nepište, jo. Jestli to někdo napíše na YouTube a podívá se na to video, tak vás zabiju. Kdybych ho zabil mýho fanouška, tak já zase zabiju tebe. Tak je dál. Ale buzny, koukej. Jak se jmenujete? Já vás chci vidět, jak se jmenujete. Ty kro. Ty vole. Chceš vědět, jak se jmenují fanouškové? Ne. Já jo. Třeba by tam někdo byl, třeba by se tam někdo jmenoval Bobek.cz. A kuchy se. Takhle kdybyste neviděli, musíte udělat tohle, když nevíte co. A tady můžete vypnout kamery, to musíte, protože jich vás to nepustí do dveří. Ale pustí. Takže berete tady kartu. To tady potom otevřete s tou kartou. Až ji nebudete mít, tak musíte vypáčit háčidlem a musíte to mít. No tak musíte udělat. Zbrtenkuj chemický nůž. Jo, kuška. Oh, ty krop. Co? Psi! A to, buďte stichaví. Buď
Trávíku. A budu rád za nějaký komentáře, lajky a doufám, že tady budou... A jestli bude jeden odběr a vy budete fakt do mega, když dáte A odběr. budu rád za odběry, 10 odběratelů super, 6 odběratelů taky super, všechno super prostě. Kdybyste nám dali tak 10 odběrů, byste byli nejhodnější na našem kanále. A taky nejlepší. Byli byste nejhodnější, když vám dali buď trička nebo něco. Ne, trička, my nerozdáváme, my je nedám. Náramky ty dáš, budeme velký. No, mohl by se vám dát jenom Jirky Krále. Ale... My jsme byli totiž na Craftconu a oni nás tam chtěli fanoušci, tam na nás řvali pořád. Proč netáčte tyhle videa, bla bla bla. A my jsme ho natočili. No a to... Stříloj! Ty jsi na hromadění. A ty potom bude trvat takových těch 8 minut. Nebo víc. Ne, víc ne, jinak by se mi to stoplo a je to úplně v hajzlu. Jakoby v Jak zákoně. taky budeme hrát druhou misi. Chcete, abych hrál druhou misi? Jo, tak počkejte, já se jdu zeptat babky, jestli můžeme udělat ještě jedno video. Mami? Nebo budu být Jo, můžeme udělat. A to můžem! Super! Mega kámo. Ty jsi Ty Ne! Ty vole. Já prostě toho hajzla jdu zbít rukama. No jo. Zabij tu princeznu. Já jsem mrtvá. Asi jsem A já vám ještě ukážu, co tady máte. Máte chuť na třešně? Já ne. Já ne, to je hnus. No já nejím třešně. Vyjmenuji vám, co jim všechno. A toho hovínka jim za tu cenu. To já jsem takový jako žravec. A teď zdrhej. No a teď 10 hajzlů. Jo a tohle musíš... Holky, a tohle se na to radši nekoukejte. Jo, koukejte se holky, to je něco Ne, nekoukejte se prosím. Ne, to je stvořený jako pro vás. Ne, Holky to vypněte. prostě žádný dislike, jenom to vypnout. A... Ne, kluci, začnete koukat a